A tady už jsou další naše zprávy. Kbelské muzeum získalo do svých sbírek unikát stíhací letoun MiG-29. Tento stroj představoval koncem 80. let vrchol naší letecké techniky. Tenhle konkrétně sloužil kdysi na základně v Žatci. Dnes poprvé ho mohli vidět i návštěvníci muzea. Tak to je on, jediný, který ve sbírce z řady MIGů chyběl. Je to právě 29 ze Slovenska a je na ní to krásný, že původně sloužila v Žatci v Čechách, takže je to vlastně v uvozovkách česká 29. MiG-29 patří mezi jediné exponáty v České republice a Vojenský historický ústav se díky tomu může pochlubit ucelenou sbírkou MIGů. My jsme tímto uzavřeli celou tu naši kompletní řadu MIGů, které sloužily na území Československá České republiky. A to není zdaleka jediná novinka pro zahájení letošní sezony Leteckého muzea Kbely. Po 48 letech se Letecké muzeum ve Kbelích rozšiřuje o novou expozici. Jsou tam vlastně nově zrekonstruovány dva hangáry. Podařilo se nám získat grant z norských fondů ve výši 22,8 milionů korun ve spolupráci s Vojenským historickým ústavem. Podařilo se tedy otevřít v tento den i expozici staré aerovky. Budeme se snažit samozřejmě usilovat i o záchranu zbývajících hangárů. V jednom z hangárů se návštěvníci mohou podívat na letadla značky Aero a v druhém na bombardéry a stíhací letouny. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.